Tak nějak, no. To tichého oddělu ani náhodou. Tady, ta nemůžeme mluvit. Tak jdeme dopředu, do přední části vlaku. Jdeme tam. Asi čuhu nešla voda, tak je mi podalší. Je to se rezerve. Nevím, co to znamená. No tady to vidíš, že to je rezerva. Tady taky rezerva, takže sem si sedni. Willkommen im Cheder Rarejet. Unser Team im Restaurant erwartet Sie mit köstlichen Erfrischungen und betreut Sie gerne auch am Platz. Wir wünschen Ihnen eine gute Reise mit den ÖBB. Welcome on board of Cheder Rarejet. Our team in the restaurant is awaiting you with delicious refreshments and is also happy to serve you at your seat. We wish you a pleasant journey with ÖBB. Vítejte ve vlaku Cheder Rarejet. Náš tým v restauračním voze na vás čeká s lahodným občerstvením a rád vás také obslouží přímo na vašem místě. Přejeme vám šťastnou cestu z EBB. Příští stanice, next stop, next halt, Wien Hauptbahnhof. Wir begrüßen auch die zugestiegenen Fahrgäste. Unser nächster Aufenthalt Wien Hauptbahnhof. Der Zug hat derzeit eine Verspätung von 10 Minuten. Wir sind bemüht, einige Zeit diese Verspätung aufzuholen. Wünschen Ihnen trotz alledem noch eine angenehme Weiterreise. Ladies and gentlemen, next stop is the last stop here in our main station. Our train is 10 minutes late. We apologize for the delay.
Thank you.
Guten Tag. Oder nicht? Wszystko dobre, Dari. Dzięki. Laskę, Dari. Starten die Fahrscheine für Österreich. Tickets für Austria, sorry. Tak, když nám vytvářili,
nějaký barák, kdy postavím. Co říkáš? Vidíš něco? A co tady mají tě? Slunečnic. No, tak elektrárna, větrnej. Jo.